Jmenuji se Braňo Holiček, je mi 26 let a jsem teda vlastně teď v 5. ročníku na katedře alternativního loutkového divadla, obor režie. A jsem původem ze Slovenska, od 15 let jsem v Čechách. 14-15, kdy jsem tady vystudoval herectví na konzervatoři. Celých 6 let a absolvoval jsem konzervatoř. A vlastně po nějaký době hraní, protože jsem hrál vlastně od nějakých 11 let ještě na Slovensku v divadle a pak později tady v průběhu jako studia na konzervatoři, jsem se nějak dobral jako k tomu, že za prvý asi nechci úplně jako strávit zbytek života tak, abych plnil příkazy a úplně jako naplňoval představy jiných lidí na tom jevišti, a k tomu mě vlastně napadlo, že jediná možnost, jak to změnit, je pokusit se režírovat sám. Vždycky jsem měl takový tendence do toho těm lidem trochu kecat. A tak jsem se rozhodl, že to prostě zkusím, a přihlásil jsem se na DAMU. A na katedru alternativního loutkového divadla především proto, protože jsem prostě vystudoval nějakých 6 let jako vlastně činoherního divadla, tak mně přišlo přirozený jít jako zkusit něco trochu jiného než ta klasická činohra.